Paměť RAM. Paměť RAM je takzvanou operační pamětí počítače. Zapnutý počítač zpracovává v každém okamžiku velké množství operací. Pokud by ale počítač pracoval pouze s informacemi uloženými na pevném disku, byla by práce počítače velmi pomalá a nepružná. Celý výkon počítače by totiž zpomalovalo načítání informací z pevného disku, který by navíc byl velmi zatěžován. Proto počítač všechny údaje, se kterými aktuálně nebo často pracuje, ukládá do paměti RAM. Jedná se o elektronickou paměť, která je velmi rychlá a stačí tedy k načítání a ukládání dat mikroprocesoru. Do operační paměti se ukládají právě zpracovávaná data, část operačního systému a jiné operativní operace. Paměť RAM je na rozdíl od harddisku proudově závislá. To znamená, že její obsah se po vypnutí nebo restartu okamžitě vymaže. Paměť pracuje tak, že uvnitř paměťového čipu je miniaturní matice mnoha paměťových buněk. Jedná se o elektronické prvky tvořené miniaturními kondenzátorky. Každá buňka může nabývat stav 1 nebo 0, což vyjadřuje 1 bit. 8 takových buněk pak vyjadřuje 1 byte. A právě tím, jak se mění stav jednotlivých buněk, dochází k definici jednotlivých bajtů. Paměť RAM je vyráběna v modulech DIMM, které se vkládají přímo na základní desku. Její kapacita se pohybuje řádově ve stovkách megabajtů, respektive nejvyšší paměťové moduly dosahují jednotek gigabajtů. Podle toho, kolik slotů pro paměti v počítači máte, tolik jich můžete na základní desku umístit. Celková paměť počítače je dána součtem velikostí jednotlivých modulů.